ztratil v sedové ligy Sokolov, který nemá úvod soutěže zrovna špatný. Přesto byli severomoravští svěřenci Zbyňka Neuwirtha hrají ve žluto-černém v utkání favority a začali ofenzívou. Jenže jejich koncovka a nasazení brzy vyvedly diváky z omylu. Přímočaré útoky hostů se zdály být více nebezpečné a v 15. minutě také slavili úspěch. Veverka téměř zdarma skóroval. Další dvě třetiny měly domácí místy až drtivou převahu, ale neplodnou. Naopak hosté už pohrozili minimálně. Soustředili se především na důraznou obranu. V 52. minutě však kapituloval jejich výborný golman Kněžický. Nejvíce se radoval Kalus. Pěkník pak spálil další šanci domácích a sokolovští vytěžili z minima maximum, když Kajer takhle lehce skóroval. Havířov Sokolov 1-2.